Dobrý den, mé jméno je Natálie. Já jsem Nikola. Já jsem Anna. Dobrý den, mé jméno je Patrik. Dobrý den, já jsem Jaroslav a jsme ze základní mateřské školy Krupka Teplická 400. A měli jsme možnost nahlídnout do života paní Aleny Kartákové a byl to pro nás nezapomenutelný zážitek. Vážené dámy a pánové, teďka se společně přesuneme do roku 1969 na Teplický zámek, kde se konala první výstava paní Aleny Kartákové a jejího manžela. Na cestě z Mstišova do Teplic. Alenko, je to ještě daleko? Jo, ještě tak 4 nebo 3 kilometry. A je to těžký docela, jako. A hodně. Teplický zámek. Dobrý den. Dobrý den, máte zájem o naší sochu? Jej, to jsou ale pěkné dekorace. Kolik to stojí? 350 korun. Ježíš, to je ale drahé. A nebyla by sleva? No, jakoby Alenka už dala slevu, když jsme sem jeli a táhli jsme to na našem vlastně dvoukoláku. Předtím to stálo 500, Alenka to zlevnila o 150 korun. A to je asi těžké. Jak jste to sem dotáhli? No, dotáhli jsme to sem na našem dvoukoláku. Má to asi 30 kilo. Chcete si to koupit? Ne, ne, já se ještě na to podívám a rozmyslím. Dobře, tak děkujeme. Naschledanou. Noc. Druhý den ráno. Alenko, dneska jsem se tak hezky vyspal. Kde jsou naše šachové figury? A kde je náš dvoukolák? Tak já zavolám policii, ať to nějak někdo vyřeší, ne? Přece. Halo, policie, mohli byste prosím přijet na Teplický zámek? Prosím, děkujeme. Dobrý den. Dobrý den, já jsem pan Karták a tohle je moje manželka paní Alena Kartáková. Někdo nám odcizil naše šachové figury a náš dvoukolák. A mohli byste mi tu šachovou figuru prosím popsat? Alenko, popiš to ty, prosím. No, byla asi takhle nějak malá a bílá. To je vše? A byl to kuň. Viděli jste tady něco podezřelého nebo někoho podezřelého? No, byla tady jedna slečna, měla hnědé vlasy a byla asi takhle vysoká. Měla blonděté vlasy a byla asi takhle vysoká. Ne, hnědé a byla takhle. A ženy mají vždycky pravdu. Děkuju, jelikož je tady ta výstava celá pojištěná, tak vám se zavolám pojišťováky a ty to tady s váma teda dořeší. Tak dobře, děkujem, ale jako z toho stejně nic nebude. Dobrý den, Česká univerzální. Dobrý den. Dobrý den, já jsem pan Karták. Jo, Lucie je směšná, těší mě. Paní Lucie Kartáková. Lucie je směšná, těší mě. Tak koukám tady na zápis od kolegy a kolik ta figura stála původně? No, původně 500, ale zlevnili jsme to na 350. Mm-hmm, dobře. Tak podle tablet mi toto vychází, že by ta cena měla být 10 000 korun. 10 000 korun? Umíte počítat? Jestli vám to přijde málo, já jsem se asi nedopočítala. Ne, to je dobrý. Dobře, stačí. Dobře. Stačí. Jo. Tak tady vám dám papír a můžete si to vyzvednout. Tak my vám děkujeme. Jo, děkujeme. Těšilo mě. Těšilo mě. Alenko, uvědomuje si, že naše první peníze byly vydělané od pojišťovny a ještě nám někdo ukradl naše šachové figury, na kterých jsme pracovali a pracujeme na našich dílech celý život? A
uvědomuju. Takže tímto bych tento případ uzavřel a můžeme jít všichni domů. Pojď na večeři. A já bych chtěl jenom ještě říct, že ze života paní Aleny Kartákové, když nám o tom vyprávěla, tak jsme si vzali hlavně to, že máme nechat život volně plynout, nemáme tlačit na pilu a na nic nepospíchat. A my vám děkujeme, že jsme mohli být součástí toho a že jste nám povyprávěla o vašem životě. Děkujeme.